Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný a dobrý večer při dnešním mimořádném vysílání Studia Berlín Svobodného rádia. Já vítám ve vysílání i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, ahoj. Přeju hezký večer všem našim posluchačům. I tobě. Děkuji. <laughs> tak. My samozřejmě se dostaneme k dnešnímu avizovanému nebo k dnešním avizovaným tématům. Nejprve ale pár organizačních záležitostí. Tak první z nich jsou technické záležitosti. Obrací se na mě relativně velké množství posluchačů z dotazy, co se děje s webovými stránkami Svobodného rádia. Prosím vás, na nejen na webových stránkách Svobodného rádia, ale i na webových stránkách dalších spolků, a dalších organizací a firem a, probíhají a, změny týkající se a, nového nařízení a, Evropské unie. A, týká se to reklam, a, personalizací, cookies atd. Atd. a tak dále a tak dále. Ty změny sebou nesou určité a, technické, řekněme, nedostatky, které ale neplynou přímo z provozovatelů webových stránek, ale jsou zaviněny přímo Googlem, který má v určitých technických věcech určité výpadky. Nemělo by to trvat dlouho, takže já vás, naše posluchače, poprosím jenom o trpělivost já myslím, že do pár dnů by se to snad mělo, a snad mělo uklidnit. Tak, to je k této věci a jinak, protože máme dnes samozřejmě vysílání s interakcí, tak můžete na náš mobilní studiový telefon posílat SMSky a to na číslo 734 807 379 a v druhé části pořadu se samozřejmě budeme s Jirkou těšit i na vaše telefonáty. A můžete i použít náš webový formulář, pokud budete chtít a nemáte při ruce mobil, ten najdete na stránce radio.geopolitan.net. Tak, to je k technickým záležitostem všechno, a já nyní přejdu ke zmíněným a slibovaným tématům. Téma číslo jedna recese. Recese zasahuje, tak jak jsme zmiňovali, Českou republiku a zasahuje. Německo. Je zajímavé, že z jiných členských států Evropské unie a z jiných států i mimo Evropskou unii přicházejí opačné zprávy, že se země státy z recese dostávají. Pouze Německo a Česká republika v té recesi nejenže zůstávají, ale stále hlouběji se do ní propadají. A to je téma pro Jirku uh, Fronika. Jirko, máš slovo. No, <laughs> mm. téma pro mě. Jako téma, téma to je pro všechny, protože se to týká nás všech. Uh, já jsem teď koukal, že vlastně vyběh nějaký článek, kde teda Jura říká, že prej jako ekonomika se zvedá, že to je málo a že by jako rád ještě přitvrdil na zaměstnance, že by nějakým způsobem upravili zákonník práce, respektive to, že by mohli třeba bez sudání důvodu vyhazovat zaměstnance a tak dále, jako myslí si, že s efektivněním v uvozovkách, s efektivněním pracovního trhu dojde k nějakému ekonomickému zázraku. Samozřejmě, že takhle to není. Ekonomika se nezvedá, naopak ekonomika stagnuje. A těch důvodů je hned několik. Za A jsou to, že jo, je to celkově, je to inflace, nebudu se bavit o energiích, nebudu se bavit o cenách potravin, cenách v podstatě komodit, úplně všeho, protože to všichni tak nějak vidíme a cítíme, ale to je jakoby klíčová, nebo takhle klíčový problém tohodle všeho, protože lidé míň nakopujou, tudíž se míň točí ekonomika a tím, že podnikatelé začnou vyhazovat lidi z práce bez nějakého udání důvodu a tak dále, tak tím v podstatě otvírají nejenom sociální nůžky, ale i ty ekonomické. Protože může se nakrásně stát, že spousta lidí přijde o práci, tudíž přijde o příjmy a na tomhle vlastně základě tak nebudou kupovat Jo, prostě ekonomika se zastaví, lidi teď v současné době šetří. Ty, co teda ještě šetřit, něco dokážou, což takových lidí je minimum, protože já si myslím, že většina lidí to točí z měsíce na měsíc a jsou tak nějak rádi, že vyjdou. Jo, prostě doba, doba je teď momentálně taková a platí to nejnutnější. Platí. Prostě nějaký náklady na bydlení, náklady na energie, náklady na potraviny. To je v podstatě jakoby základ vůbec žití člověka ve společnosti. Takže uh, oni útočí tímto, že v podstatě nic nedělají, nějakým způsobem nekrotí tu inflaci, nějakým způsobem nestimulují ekonomiku a tak dále. Takže těch vlivů je prostě. Ne nespočet. Jo? Je jich prostě strašně moc. Je strašně moc témat, kdyby vláda, respektive minister financí Stanjura, mohl něco třeba udělat. Jo? Není to jenom otázka České národní banky, tak jak prostě se traduje, protože samozřejmě to je nesmysl. kdyby, kdyby všechno Jo, co se týká inflace, měn a tak dále, měla ovládat jenom čistě ČNB, tak v podstatě bychom nepotřebovali ani žádný ministerstvo financí. Jo, prostě a já teď koukám, co se děje a tak nějak koukám přes ten horizont, snažím se tam porozhlídnout, teď momentálně se řešilo třeba přiznání k dani nemovitostí, Jo, za nemovitosti a ta se samozřejmě zvedla. Takže tím se zvýší zase náklady lidem, kteří něco mají, kteří něco vlastní, kteří mají to štěstí a vlastní a nejsou v tom uh, podnájmu, tak jak by si všichni přáli. Uh, tak zase samozřejmě se budou muset uskromit, Jo, Protože zase je to nějaký zvedání nákladů a ty lidé ti lidé nebudou mít peníze na klasický živobytí na to, aby mohli utrácet, na to, aby mohli jezdit na dovolený, kupovat si auta a tak dále. To prostě dneska není úplně, řekněme, v trendu. Jo? Takže se ta ekonomika prostě netočí. Jo? Točí se maximálně v nějakých potravinách, v energetických firmách, ale tím jsme skončili. Jo? Myslím si, že většina to tak nějak asi i Chápe a cítí, že to tak je. A do toho nám vláda háže další klacky. Že jo? Je to ten jejich slavný konzolidační balíček. Jo? Zase daňová zátěž v podstatě na všechny obyvatele. Jo? Ne na určitou skupinu, ale na všechny. Jo? Do toho se připravuje spousta dalších. Daňových, daňových poplatků, zvedání daní a tak dále. Jo. Dokonce uvažují o tom, že by třeba i zrušili výchovný, jo, což, je, což je nějaká platba státu. Je to nárok rodičů na to, že pečovali vlastně o dítě, které se stalo plnohodnotnou že jo, součástí téhle společnosti. To taky jako není, není samo sebou, že někdo jako prostě si pořídí děti, pak je někam jako odhodí a, a stát jako najednou má nějakého plnohodnotného občana, který chodí do práce a tak dále. To prostě to taky není jen tak. Že jo, jo. A takováhle drobná forma ocenění všech rodičů si myslím, že je naprosto v pořádku, když dojdou k teda důchodovému věku a tak dále. Jo, ale stát už prostě hledá kde by ty finance v podstatě naraboval. No a zase, zase se obrát, obrací v podstatě k těm nejchučím, tím nejslabším. Takže zase prostě budou vymýšlet nějaké věci, jako krás důchodce, ideálně samozřejmě dehonestovat, tak aby měli nějaký pocit uh, méněcenosti, tak aby důchodci se nebránili, tak aby uh, důchodci prostě byli někde na okraji společnosti, aby nebyli součástí téhle společnosti. No a veškeré ty platby, na které jsou zvyklí, tak jim začnou postupně strhávat. Jo? což mi přijde prostě naprosto skandální, naprosto strašný a minimálně asociální. A jestli tahle vláda jako počítá s tím, že, že bude nějak pokračovat, tak já si myslím, že v žádném případě nemůže. Po tady, tom, po tady, těch výkonech, který teď jako momentálně vidíme. Jo, je to i třeba teď aktuálně, že jo, Rakušan jezdí na ty různé svoje setkání, jo, s lidma, tam samozřejmě schytává kritiku, jo, on se tomu diví, on se tomu i dokonce vysmívá, on to, on to, paroduje, on to dementuje, že vlastně on je v pohodě, jo, a on je v pohodě tak, že má sebou ochranku, že tam to je prošpikovaný policajtama a tak dále, takže jako v pohodě si myslím, že by to vypadalo úplně jinak, jo, mohl by chodit na ulici, nemusel by mít sebou ochranku, mohl by se normálně s lidma bavit, ty by mu třeba něco vytkli, za něco by ho pochválili. Jo, a to si myslím, že je primárně úloha politika. Ne si dělat pr v době svýho ministrování a dělat ze sebe v podstatě nějakou politickou hvězdu. Jo? on je tam o toho, aby tu práci nějakou odváděl. A on místo toho, aby tu práci odváděl a nedělal jeden přešlap za druhým, tak dokonce, dokonce prohlásí, že stát chce vykoupit třeba zbytkovou část nebo tu minoritní část Česu, jo, což je, což, je, samozřejmě největší chyba. Jo. Je, to, je to prostě jako když já někam přijdu a řeknu, no tady tu firmu já prostě budu kupovat. A řeknu to rovnou majiteli té firmy. Jo, prostě jsem se rozhod, že to prostě koupím za jakoukoliv cenu. No tak, co udělá ten majitel firmy? No samozřejmě, že tu cenu vyšponuje, a stejně tak to bude i v případě Čezu. On prostě jakoby odkryje nějakou strategii a myslí si, že se zavděčí lidem, jo, ale nezavděčí se vůbec nikomu, protože samozřejmě ten balíček těch akcí tak se stane, když když teda jakoby stát to pojme vážně, jakože ano, rozhodli jsme se to koupit, no tak prostě e, ty akcie vylítnou nahoru. Jo, a prodělají prodělaj na, to kalhot, na tom kalhoty, takže já absolutně nechápu, e, jestli, jestli mají aspoň trošku nějaký zbytky byť zdravýho rozumu, jo, protože tohle prostě normální člověk nevymyslí. Jo, takže, takže, tak nějak jako v celku bych to e, tímhle veselým Zážitkem z mainstreamu, asi ukončil tohle, tu část, teda jako za mě. Já ne, Jirko. Já v ní chci pokračovat, protože ona je zásadní. <laughs> Jestli dovolíš ještě chvilku. Ne, jasně, za mě, hmm. za mě jo. Teď, jasně. Jo, máme nějakou formu diskuze, takže OK. <laughs> Dobře, já akceptuju. <laughs> A já to vezmu trošku z jiného úhlu. Černochová teďkon, ministrině Černochová teďkon podepsala tedy s USA smlouvu na dodávky těch F-35. Já jsem teda se podivoval, protože tam byla částka něco přes 100 miliard, ale vím, že ještě před měsícem se hovořilo O částce uh, převyšující 300 miliard. A uh, já samozřejmě počítám s tím, že uh, těch, uh, na těch 300 miliardách to začíná. Že těch 100 miliard, že to je takový zase uh, jenom okleštěný. Uh, nicméně ty stíhačky mají přijít snad první v, v roce 2036. Uh, co říkáš na to? Že tady je 300 miliard na nákup bojových stíhaček, které mohou nebo které jsou schopny nést atomové bomby, což teda já považuji, že Česká republika zrovna asi tohle moc nepotřebuje, ale to nechám na zvážení každého, je to jenom můj názor. Ale 300 miliard je tedy na stíhačky. Kde upozorňuju, že jedna letová hodina, jedna letová hodina stojí 800 tisíc korun bez 200 tisíc milion, jedna hodina. E, takže 300, milio, 300 miliard a tady není 20 miliard na důchody. A e, o, těch duchod, o ty důchodce se e, vlastně tady otírá e, kde kdo, nejen politici, ale i média já jsem viděl. Reportáž teď já nevím, je to tak čtyři dny dozadu, myslím, že byli, byla z TV Nova, jak se ptali důchodců na ulici, co na to říkají, nebo respektive, co říkají, abych byl přesný na rozhodnutí ústavního soudu. A uh, vzali tam dva důchodce, který, kterým se to samozřejmě nelíbilo, a vzali tam dva důchodce nebo dvě důchodkyně, kdy jedna z nich říkala, No, ale já si žiju nad poměry, já se mám dobře, my důchodci my máme nadstandardní příjmy. Uh, my přece uh, musíme, uh, když uh, je ekonomická situace ve státě, tak uh, my přece musíme se uskromnit. Uh, já jenom k tomuhle tomu bych dodal jednu věc, že. Uh, já se docela divím, že ta paní uh, to takhle vnímá, protože za A ty peníze do těch důchodů je kde brát. Uh, jedná se pouze o to, uh, jakým způsobem vláda hospodaří s těmi penězi. A uh, druhá věc je ta, že přeci každý člověk, každá obec, každé město, každý stát nebo i každá velmoc má ve svém zájmu z principů uh, prostě pracovat na tom, aby životní úroveň snad stoupala a tomu, ať už jednotlivci nebo celku, se dařilo dobře. A mně takovéhle řeči přijdou teda silně zpátečnické a naprosto nelogické. Takže já bych tě poprosil jenom o tvůj náhled na tuto situaci a na, na vlastně ve srovnání například s těma stíhačkama. Hmm, tak můj náhled je naprosto jasný. My jsme se o tom už tehdy nebo dávno už bavili, že v podstatě stát ždíme. Jo, všude, kde může, zvyšuje daně, prostě hrabe peníze pod sebe, ale ne kvůli důchodcům, nebo ne kvůli prostě tomu, aby, řekněme, stimulovali ekonomiku, jo, nějakou, nějakou formou, jo, ať to jsou investice, ať je to výzkum, věda a tak dále, aby prostě posilovali tu ekonomickou stránku, ale oni ty peníze prostě vezmou a takzvaně prohodí jo, komínem a nakoupí za to stíhačky. Jo, já nechci úplně teď momentálně řešit, jestli ty stíhačky potřebujeme nebo nepotřebujeme. To není otázka úplně na mě. E, nicméně z mýho úhlu pohledu, tak ty stíhačky jsou nadbytečný. Jo, momentálně v současné době a za současné peníze. Protože e, teď, jak se zvýšuje poptávka Jo, po zbraňových systémech, stíhačkách a zbraních vůbec, jako všeobecně, že jo, průmysl ten na tom prostě ukrutně, neuvěřitelně e, vydělává, tak tak to samozřejmě zvedá i cenu, jo, takže my zase, tak jako vždycky, i v případě energií tak zase nakupujeme, když ty ceny jsou prostě nejvýš. jo, aby se utratilo co nejvíc peněz, co nejvíc lidí se vybralo, a stát v podstatě jakoby vůbec neměl žádný finance. Jo? A, a třeba taková sranda, jako je státní rozpočet. Jo? Oni, si, oni si tam naplánovali prostě nějaký příjmy. Jo? Ale ty příjmy jsou absolutně nereální, absolutně nemyslitelný, protože se bude opakovat scénář zase jako z doby covidu. Jo, oni si myslí, že ekonomika, když stojí, když nic nefunguje, neprodává se, živnostníci tak nějak jako nefungují, každý obchází systém, jak může, tak, že vyberou na daních jo, nějaký monster peníze, ale oni budou jako nepříjemně překvapený, protože ten výběr na daních bude podle mýho podprůměrný. Jo, bude prostě na nějaký uh, neúnosný hranici. Stejně tak, jako uh, <sí> si malujou, že prostě každý uh, bude přiznávat uh, naplno ty daně. Jo? V době, kdy se ty daně zvyšují. Přitom každý z nás ví, a historicky to víme, že čím nižší jsou daně, tím jednodušší je jejich výběr. Jo? A to už tady uh, se řeší od středověku. Jo? Je to prostě řada, řada stovek let a furt jakoby nikdo nechce to řešení vidět. Jo? Každý prostě furt jenom zvyšovat daně, zvyšovat zátěž na lidi, sebrat jim všechny peníze. Prostě jo, ten stát se začal chovat hůř než prostě nějaký loupežník nebo vyděrač. Jo, takže je to, je to prostě složitý, v tom kontextu a já absolutně nevím, kam ten vývoj půjde dál. Jo, ale myslím si, že opravdu budou velice zklamaný z toho hospodářského výsledku. Stejně tak, jako když vytunelovali fond dopravní infrastruktury. Jo, ty peníze prostě přehrály někam, jakože do plusu. Jo, a z druhé strany si v podstatě na ten fond dopravní infrastruktury půjčili peníze od Evropské unie jo, tady se bavíme o nějakých miliardách za stíhačky, jo, ale na druhou stranu si půjčí v podstatě peníze z Evropské unie s úrokama a tak dále na to, aby mohli stavět silnice, tak já nevím, tak co je jako pro občany České republiky důležitější, jestli, jestli komunikace jako silnice, jestli prostě nějak lepší stav, anebo prostě pár stíhaček, který samozřejmě budou stát další miliony, možná miliardy navíc, protože samozřejmě, jak si říkal, ten výcvik, to je, to je neskutečně drahá záležitost. Jo. A pak teda, když dojde na lámání chleba, já věřím tomu, že armáda má s těma pilotama nějaký smlouvy, ale můžou nutit někoho, aby zlítl na nějakou bojovou misi, když prostě si třeba to rozmyslí, nebude chtít. Jo, pak budou jako co? Vymáhat miliardy po nějakým pilotovi, který jim ty miliardy v podstatě v životě nesplatí. A takhle, a takhle se to bude točit dál a dál, protože samozřejmě ty piloti jsou taky lidé. Jo, někdo nebude chtít prostě třeba na misi s tím, že pravděpodobně ho sestřelí nebo něco. Jo, já vím, že spousta lidí nebo takhle vojáci všeobecně prostě do toho jdou, že něco takového se může stát. Ale jsou určitý typy lidí, který prostě, když dojde na to lámání chleba, tak si to prostě rozmyslí a cuknou. Jo, a co potom? Jo, pak budeme mít teda stíhačky, nebudeme mít piloty, nebudeme mít silnice, nebudeme mít nic. Jo, místo toho máme akorát díru v rozpočtu a neuvěřitelný státní dluh, který čím dál tím víc roste a růst, pokud se to nezmění. Jo? Pokud se nezmění ten směr té uh, vlády, jo, prostě, jakým způsobem rozhazuje ty peníze úplně bezúčelně, úplně nes bezmyšlenkovitě, jo, dokonce bych řekl, tak uh, tak to prostě bude tady od desíti k pěti, nebo spíš od pěti k nule. Jo, a a to prostě takhle si myslím, že určitě zodpovědná vláda by jednat neměla. Jo? to si myslím a jsem o tom bytostně přesvědčený, protože její jako vtipní argumenty prostě absolutně to jsou nějaký jenom vysněný vzdušní zámky, jo? který prostě se vůbec neopírají o jediný základní kámen, o jediný prostě pilíř. Jo. Všechno to prostě je na vodě a na nějaký jakýsi věštecký kouli, kterou někde Fiala asi vytáhne nebo ukrad nějaký čarodějnici a myslí si, jako, že vidí do budoucnosti a věští, jak, jak všechno bude v pohodě, jak ekonomika se roztočí jo, díky teda stíhačkám, což, <laughs> což si myslím, že asi bude pravý opak. Jo. stejně tak, jako když, Stanura si myslí, že když oseká práva zaměstnanců, jo, což, je, což je naprosto skandální, to je, to je úplně něco šíleného. Já nedokážu tohleto ani nějak pojmenovat, protože o tomhle jsme se bavili vlastně na Ukrajině, která když byla ve válečném stavu, tak nějakým způsobem uh, tam proběhla novela, zákonníku práce, kde v podstatě práva zaměstnanců byly osekaný na nějaký minimum, jo, aby prostě mohli efektivně ty zaměstnance používat. Něco jako, řekněme, totální nasazení, jo, stejně tak, jak je nasazovat, tak je i vyhazovat z práce, posílat na frontu a tak dále. Jo. Prostě je to efektivní. Samozřejmě, že efekt to je, ale pro zemi, která je třeba ve válce, která opravdu si potřebuje poradit. Jo? ale myslím si, že nás se to momentálně zrovna netýká. A jenom kvůli tomu, aby si mohli nakoupit stíhačky a plácat se po zádech, jaký mají krásné stíhačky, tak to si myslím, že není úplně přínosem jo? pro společnost. Tak, aby přišly o nějaký jakoby, práva, jo? velký práva, zaměstnanců. Jo, nebavíme hmm, se tady hmm. o tom, že by měli o den, o dva míň e, dovolený. Jo? prostě tady, tady, to si myslím, že budou chtít udělat nějakou velkou komplexní změnu jo, zákonníku práce. Zatím, zatím, teda jakoby se drží ta verze e, spíš importovaná v rámci Evropské unie. Jo? ale... No, ano. Těžko, těžko říct, jaký bude vývoj. No? Ty jsi správně narazil na Evropskou unii, protože to, co se u nás děje, respektive kroky, který podniká fialová vláda, tak je podniká naprosto v souladu a bezmyšlenkovitě s Evropskou unii, respektive s Bruselem. A jediný, kdo se tomu brání a kdo proti tomu velice, řekněme, razantně a radikálně, ...vystupuje politicky, tak je maďarský premiér Viktor Orbán. Než se ale dostanu k tomu příspěvku, který mě včera velice zarazil, tak, nebo, ale nepřekvapil, tak já bych jenom chtěl se podělit s tebou a s posluchači o takovej zajímavej poznatek, který se nyní začíná šířit, je to spíš takový narrativ německém. Protože samozřejmě e, mocnou zbraní každého totalitního politického systému jsou e, média, mainstreamová a veřejnoprávní. E, bylo tomu tak e, i v minulosti, není tomu jinak než dneska. Tak jen připomenu, že po celé Evropě probíhají neustále každodenní velké protesty a nejedná se o protesty pouze zemědělců. A jedná se o protesty i dalších, řekněme, odvětví, i jednotlivců. Víme, že ve Francii tak tam to úplně veře. Tam byly dokonce nasazeny i transportéry, vojenské proti zemědělcům. Macron tedy nějakým způsobem udělal ústupky, ale oni ty ti lidé nepřestávají. Otázka je proč, a odpověď je velice jednoduchá. Lidé požadují to, co před čím varoval, že se toho vláda, fialová vláda, bojí. Lidé už nechtějí jenom změnu politiků nebo politických stran. Oni chtějí změnu politického systému. Protože na tom západě už došlo těm lidem, že politika, která je řízená z Bruselu, tak je to politika založená na nesmyslných ideologiích a politika založená na ideologiích, které jsou samozřejmě vylhané, tak vždycky vedla k hospodářskému úpadku a k destrukci. Tudíž teď se v Německu začíná šířit taková téze, nebo takovej narrativ, který začíná vlastně tu situaci v Evropě, o které se u nás toho bohužel mezi lidma moc neví, srovnávat s 80. lety v postkomunistických zemích. Protože ono, on ten vývoj je velice podobný. Lidé to začínají nazývat to, co se děje, revolucí. A když se to srovná s těmi osmdesátými lety, tak někde v polovině osmdesátých let se začalo taky protestovat. Začalo to menšíma demonstracemi, ty se stupňovaly, začaly se připojovat další, až to nakonec prasklo. To, že v tom měly prsty i tajné služby, Padala tam různá politická rozhodnutí, různé politické dohody a tak dále. E, to samozřejmě nebudu rozporovat, e, úplně do toho nevidíme. Já se teď bavím pouze o té rovině občanské. A ono dneska, když se na to podíváme, tak ono se v podstatě děje něco velice podobného. Už od roku 2015 se e, téměř ve všech zemích demonstruje proti určitým věcem. Demonstruje se proti uh, migrační politice, která je samozřejmě zaštítěna uh, ideologií uh, multikulturalismu, uh, demonstruje se proti genderové ideologii, demonstruje se proti uh, samozřejmě teď Green Dealu a tak dále, a tak dále. Tam je zase ta klimatická ideologie. A podobně. Momentálně ale už právě spousta lidí začíná chápat a pochopila, že všechny tyto kroky spolu souvisí. Zatím jen málo lidí v Evropě na rozdíl například od Jižní Ameriky, kde každý občan ví, co to je agenda 2030 udržitelného rozvoje, tak u nás zatím toto se moc neví, i když my jsme se snažili a snažíme uh, vlastně tohle to téma zviditelňovat a dostávat mezi lidi, uh, tak uh, přesto, i když ti lidé to nevědí, že to zast, je to zastřešený touto mezinárodní globalistickou smlouvou, tak tuší a cítí, že je tam nějaký právě, nějaké právě to pojítko, díky kterému e, e, vlastně které to všechno združuje. A toto pojítko je pro ně systém, politický systém. A proti tomu dnes ti lidé Bojují. Jenom to uzavřu zatím tím, že když ten předseda toho německého združení zemědělského hovořil v Berlíně a stál tam, za ní, nebo na pódiu přišel minister financí německé Lindner, tak na něm on tam prohlásil a i některé i jedna, já nevím, co to bylo za paní, ale taky tam mluvila, tak prohlásili, že oni nechtějí sundat vládu, že oni chtějí jenom, aby vláda ustoupila od nějakých, od těch restrikcí vůči těm zemědělcům a tak dále. Ale ti lidé, ti ty desetitisíce, statisíce lidí, kteří protestovali a protestují, tak oni nechtějí jednotlivé body Oni chtějí skutečně už tu změnu. Nechtějí Green Deal, nechtějí, aby peníze chodily na takzvanou pomoc těm zemím třetího světa, protože Němci platí neuvěřitelné odvody, například, jak jsme řík, zmiňovali, do Indie, kdy Indie má vlastní vesmírný program, nastartovali, ale za německý peníze. Nechtějí samozřejmě sociální dávky. Většina příjemců sociálních dávek v Německu jsou imigranti. A těch samozřejmě další odvody peněz jsou do politických neziskových organizací, a to právě těch, které působí v těch, řekněme, ideologických strukturách multikulturních, genderových, klimatických a tak dále a tak dále. Takže tady vlastně už někteří lidé v Evropě nebojují proti politické straně, nebo vládám, ale bojují proti systému a to je velice důležité. Já jsem se dneska dozvěděl, že když někdo veřejně prohlásí, že demonstruje proti systému nebo chce změnu systému, tak je okamžitě v hledáčku tajných služeb, v německém případě Verfassungsschutz, tedy úřadu na ochranu ústavy, protože je to protiústavní, Uh, ono by to bylo protiústavní, pokud bychom zde měli demokracii. Jenomže my tu demokracii tady už dávno nemáme. Uh, proč to uh, teď nebudeme rozebírat, ale uh, podle názoru mého a názoru dalších deseti, statisíce, možná milionů lidí, prostě tady. Uh, uh, demokracii nemáme. Teď vyšel dokonce na denníku Die Welt článek, velký článek, kdy se ptali lidí právě na to, jestli si myslí, a bylo to jenom v Sasku tedy, jestli že žijou v demokracii. A dvě třetiny, ne, pardon, třetina lidí odpověděla, že v žádném případě v demokracii nežijou a druhá třetina odpověděla, že si myslí, že spíše v demokracii nežijou. Takže e, i tohle to vlastně nám ukazuje, e, že e, opravdu i na té občanské úrovni se dějí velké změny. No a já se ti, Jirko, chci zeptat, jak to vnímáš ty? No... Já to vnímám tak, že pokud někdo chce změnu a vidí, že v současném systému to prostě nelze, no tak tu změnu nějakým způsobem navrhuje, má nějaký přece řešení, ale já na tom nevidím úplně nic špatného, protože ne každý systém prostě je dokonalej, ne každý systém nelze upravit, nelze změnit tak, aby vyhovoval prostě té většině, která by tohle to chtěla. Takže tady se bavíme, tady se bavíme úplně na nějaký hraně jako diskuze vůbec jako svobody, jako takový, jo, protože já můžu jakoby tisíckrát říct, že ten systém je jako špatný a že by jako měl být změněný a třeba i přinést nějaký konstruktivní návrhy, no a pokud s tím někdo bude souhlasit, nebo většina, samozřejmě pak při volbách a tak dále, jo, má to prostě další konotace, není to jako, že někdo přijde, plácene do stolu a řekne, tak a teď jako změním systém. Takhle to přece nefunguje, takhle to ani nikdy nikdy nebylo. Jo? To, že, to, že pak třeba v Německu zatknou e, v ozovkách, jo, nějakou partu, partu lidí, který prostě se nějakým způsobem baví o tom, jak ten systém nějakým způsobem pozměnit, jo. tak pak je za to zavřou, že se jako pokoušeli o nějaký jakýsi převrat, jo. To je, to, je, prostě nesmysl, tady nejsme prostě v nějaký africké zemi, která, u který nemůžeme ani říct její název, protože to nedokážeme vyslovit, jo. my jsme prostě tady ve srdci Evropy a tady to funguje naprosto jinak, jo. nic, nic takového v podstatě tady nikdo ani neplánuje, ani udělat nemůže. Jo, a když, když teda dojdeme na nějaký to lámání chleba, tak uh, ty systémy se měnily různě. Že jo? Jo, bylo to v Německu. Jo? Změnilo se třeba že jo, z nějakého císařství, tak se uh, to proměnilo na Výmarskou republiku. Uh, potom, potom se to proměnilo na jakože nacistický Německo, pak se to zase změnilo na, nebo takhle rozdělilo, že jo, na tu východní část, na tu západní část, tam se taky změnily systémy, pak se změnil znova systém a ten systém prostě se neustále vyvíjí, stejně jako u nás. Jo, prostě i když ta kontinuita po druhé světové válce k té první republice ano, byla na snadě, tak přesto prostě ten systém byl změněný. Pak v roce 89 zase došlo ke změně systému. Jo, já neříkám, že to prostě musí být nějaká změna od podlahy, ale můžou to být nějaký dílčí úpravy. Jo, může to být, když, když bych měl říct nějaký konkrétní pří, příklad, jo, tak třeba ten směr přímé demokracie. Jo, rozšíření třeba referent, jo, rozšíření třeba nějakých územních, územních celků, jo? myslím, myslím tím jako nějaký lepší, výhodnější rozdělení na Čechy, Moravu a Slesko a tak dále, i když, Samozřejmě ten stát by zůstal celistvý, stále by fungoval, stále by měl nějakou centrální vládu, ale mohl by mít i zemskou vládu. Já věřím tomu, že spousta lidí třeba Tohle to má vymyšlený, nebo uvažuje nad tím, a není to přece nic protistátního. Jo? To nikomu, nikomu v podstatě neubližuje a tenhle systém to neohrožuje. Jediný, co ohrožuje tuhle republiku a tenhle stát, tak je prostě nekompetentní, zoufalá vláda, která tam momentálně je. No a ještě jo, jedna, a promiň, ale ještě no. jedna věc. A tou věcí je centralizace moci. Centralizace moci, která teď naprosto rekordním tempem posiluje právě v Bruselu. A já, než budeš pokračovat, tak já jsem zapomněl říct vlastně jednu velice důležitou věc. Protože ti, co hovoří o změně systému, tak samozřejmě k tomu říkají a dodávají, že chtějí změnu systému zpět. K demokracii. Protože to, co se nyní děje, ať už v souvislosti s kroky zejména Bruselu a Evropské unie, odkud přicházejí ty různé ideologické nesmysly, které jsou napojené právě nebo které ovlivňují ekonomiku a to velice drastickým způsobem a tak dále, a tak dále. Já bych o tom mohl pokračovat, ale já myslím, že víš teď, kam směřuju a jak to, jak to myslím. No tak to je taky že součást změny systému. Tím, že, že státy 27 tak přenáší vlastně svoje rozhodovací kompetence do Evropské unie. Jo, to, to, furt je to taky změna systému a zavře někdo vládu nebo zavře někdo někoho, že mění systém, no nezavře, že jo, jo, prostě jo, to, každá mince má prostě dvě strany, jo, teď, teď jsme na té jedné straně, že vlastně delegovat veškerou rozhodovací pravomoc, delegovat prostě všechno na Brusel je naprosto v pořádku a tak dále, jo, a k nelibosti týhletý jedné strany mince tak existuje ještě druhá strana mince, která si tohle nepřeje. Což třeba konkrétně jsem já. Já si nepřeju, aby jsme delegovali veškerý rozhodovací práva a tak dále. Na Brusel, posilovali jeho postavení a v podstatě likvidovali suverenitu státu, který by. V současném tempu a v nějaký současné podobě, že by chtěli vytvořit teda Evropskou unii jako nějaký uh, supranacionální stát, uh, spojený z nějakých uh, menších územních celků, kterými kdysi byly třeba samostatné republiky, jako Česká republika třeba, že, jo, nebo, nebo Německo. Já si myslím, že uh, tato cesta je strašně špatná, protože uh, nejlíp. Si rozhodují ti lidé konkrétně v těch územních celcích. Proto existují volby třeba v obcích, existují volby v kraji a tak dále. Kdo jiný, jako Brusel, chce uh, řídit nějakou provinci? Česká republika? Mm, jo, teď mm, přece my nejsme schopní, my sami, jako Česká republika, naše stupidní vláda, tak nejsme schopní řídit tuhle tu zemi jako celek. Nejsme schopní na úrovni krajů řídit kraj tak, aby byl v pořádku. Tak jak by přece mohl uh, řídit někdo celou republiku z Bruselu? Vždyť, vždyť to je jako absurdní, naprosto šílená prostě představa, protože takhle to prostě nefunguje, takhle to nikdy nejde. Jo? Vždycky v té, uh, když existovaly nějaké říše, jo? teď zase trošku jako se vrátím do minulosti, tak většinou se rozpadly právě na tom, že byly zbytečně moc roztáhlí a nešlo, nešlo, to řídit, i když, i když třeba Řím měl svoje nějaký územní správce a tak dále, tak přesto měli uh, jako takovou tam anarchii, že častokrát prostě úplně odporovali uh, politice z centra, jo? prostě protože pro tu danou lokalitu, tak se to musí vždycky řešit tam v místě a podle, podle nějakého způsobu. Jo? Ale určitě nejde prostě nakoncipovat jednu, jednu lineu, jeden zákon, jednu politiku prostě pro všechny země, protože to takhle nefunguje. Každý, každý národ jo, je nějakým způsobem rozdílnej. Jo? I když jsme Samozřejmě máme nějaký jednotné prvky, jednotné znaky, ale přesto Česká republika není Polsko. Jo? Rakousko rozhodně není Francie. A tak dále. Můžeme o tom polemizovat, co mají společného, co nemají společného, kde se rozchází ale myslím si, že takováhle jednotná politika pro všechny ty státy členský, tak je slepá ulička. Jo, my to vidíme, jo, my to vidíme, my to cítíme, protože Evropská unie občas vydá něco, co není absolutně kompatibilní pro naší společnost. My jsme zvyklí na nějaký druh, třeba, já nevím, zahnutých okurek, jo? ale prostě v Evropské unii přijdou na to, že nejlepší pro nás, pro všechny jsou prostě čistý, čistý, rovný okurky a jakmile je zahnutá, tak se musí zlikvidovat. Jo, ale takhle to přece není. Jo, takhle to nemůže ani fungovat. Protože co pak bude? Jako malá brambora, velká brambora, nebo eh, jabko, víc vody, méně vody... Jo, jo, to prostě jako to jsou takové jako základní věci, které si myslím, že nelze, nelze úplně takhle dělat. Jo? A samozřejmě ta centralizace, o které si hovořil, nebo i já jsem o ní teď mluvil, tak je naprosto, naprosto šílený projekt. Jo? který si myslím, že do budoucna prostě se ne, ne um, neschledá s úspěchem, jo, mm, mm. abych, to řekl tak nějak slušně. Tak já teď trochu přitvrdím, Protože samozřejmě jsem zmínil už Maďarsko a Viktora Orbána. A já jsem byl, jak říkám, v šoku, ale nepřekvapilo mě to z článku, který se objevil v jednom z největších finančních denníků. Nebo tisku zabývajícího se financemi, Financial Times. Já jsem včera ten příspěvek měl ve zprávách, ale já ho teď opakuju, protože to je právě ten důvod toho, proč já se domnívám, že Brusel v tom složení, ve kterém je nyní, a politika, kterou nyní vede, tak nemá s demokracií, už vůbec nic společného, protože Viktor Orbán má být doslova a dopísmene sražen na kolena. Evropská unie totiž má tajný plán, který je tak tajný, že se dostal do fin Financial Times zničit maďarskou ekonomiku. Evropská unie, má tedy tajný plán, jak zničit maďarskou ekonomiku. A to jako pomstu, pokud Maďarsko nepřijme obrovský podpůrný balíček pro válku na Ukrajině. S touto výbušnou zprávou přišel server Financial Times. Tajný plán. Výslovně počítá se záměrnou sabotáží maďarské ekonomiky. Podle Financial Times, kdy tedy bohužel tento článek od nich je uh, placený, ale nevadí, je cílem strategie zaměřit se na ekonomické slabiny maďarská, ohrozit jeho národní měnu a prosadit zhroucení důvěry investorů v Maďarsku. Dále, podle článku Financial Times, chtějí Orbánovi nepřátelé v Bruselu doslova poškodit pracovní místa a hospodářský růst. Cílem a úmyslem těchto akcí je potrestat Maďarsko, pokud se země nepodvolí a Nepovolí průchod balíčku podpory pro Ukrajinu ve výši 50 miliard eur. Postoj maďarské vlády k sousední Ukrajině je totiž takový, že Evropská unie by měla zajistit, aby na Ukrajině zavládl mír a nikoliv eskalovat uh, konflikt. Uh, Jirko, uh, co říkáš, nebo uh, jak by mohla Evropská unie? Uh, sabotovat maďarskou ekonomiku. No, právě, právě s tím na základě toho přenesení eh, uh, rozhodovací pravomoci na Bruselu. Že? Jo, teď, teď si veme, vezmeme jednoduchý příklad. Jo? Může vzniknout nějaký nařízení, které bude všem vyhovovat, jenom ne Maďarsku. Jo, všichni Aha. ho odhlasují, veselé, řeknou ano, jo, jo, je to suprový, suprový, takhle bychom si to představovali, takhle to chceme, nám to všem vyhovuje a Maďarsko třeba pro něj to bude rána. Jo, může, může to tak být, jako není, není přece problém vymyslet něco, napasovat to e, na Maďarsko, jo, zjistit třeba na čem je Maďarsko závislý co uděláme, aby to Maďarsko nějakým způsobem jsme poškodili. No, najdeme si tu jeho závislost a na základě nějakého nařízení, který je přímo, přímo vymahatelný v rámci Evropské unie, tak ho poškodíme. Jo, a když se Maďarsko bude cukat, že to nařízení nebude chtít, no tak dobře, tak mu se bereme dotace, napadneme jeho nějaký velký podniky, protože většina samozřejmě dneska v tom globálním světě tak těch podniků nejsou zrovna úplně místní. V České republice to vidíme na každém kroku. Jo? Kolik je tady místních podniků a kolik je tady zahraničních aglomerací, které tady působí. Jo? Už i to samotný dokáže prostě nějakým způsobem strašně moc ovlivnit ten stát. Jo? Teď si jenom takový příklad, jo? možná hloupej, ale... Pokud by Německo se rozhodlo, že nějakým způsobem Českou republiku potrestá, jo, tak přece Německo nemá absolutně problém zatlačit na, na ty společnosti jako je Lidl, penny market, Kaufland a tak dále. Globus. Jo, to jsou všechno, všechno v podstatě německé firmy, takže přece, <laughs> přece by to jako. Mohlo nějakým způsobem zafungovat. Že jo? Jo, může to být třeba nějaká speciální dáň přenesená nebo cokoliv jiného. To prostě uh, není, ne, neexistuje nic co by se nedalo nějakým způsobem dneska udělat. Jo? A jestli je to zrovna vydírání Maďarska, no já se nedivím, protože Maďarsko jim samozřejmě háže vydle do několika těch plánů, jo? Včetně, to, včetně přes bilionů slíbený pomoci Ukrajině. Jo? Je to prostě přes bilion, je to strašně, strašně moc peněz, jo? a a není přece problém, aby to Maďarsko nějakým způsobem vydírali, stejně tak, jako vydírali e, dřív Rakousko. Pak teda byla nějaká autonehoda, jo, pak, pak e, tam zase vládl někdo poslušnější. Řekněme, dneska, dneska to Rakousko už je taky zase jinde. E, těch příkladů by se našlo spousta. Jo, spousta příkladů by se našla, kde Evropská unie opravdu zapracovala, třeba Itálie, Melony krásný ukázkový příklad v podstatě jak z nějaký vlastenecký strany, která má nějakou vizi, která má nějaký program a myslím si, že pro spokojenost Italů by byl jakoby v pořádku. Jo, tak přesto v Evropské unii se rozhodnou, že řeknou milí Melony, jako jestli nebude spolupracovat. Jo, v některých teda otázkách, které pro ně jsou jako priorita, no tak třeba, že nedostanou dotace, nebo e, nedostanou nějakou výjimku z něčeho, jo, nebo vymyslí nějaký nařízení, co tu Itálii může krásně poškodit, jo, a je to úplně to stejné. A opravdu je teď otázka, jestli chceme být v takovémhle vztahu, kde v podstatě jakoby funguje e, bezkorpulentní vydírání, jo? Jo? že prostě je teď otázka vůbec toho, nejenom jestli Evropská unie ve finále je pro nás přínosem, ale není pro nás přímo ohrožením, není to ohrožení suverenity České republiky, není to ohrožení v podstatě existence republiky, Jo, o tom by se dalo taky polemizovat. Ano, jo, ano. Mění, mění se nám tady systém před očima, ale jakmile někdo začne mluvit o nějaký změně systému, tak najednou je z něj terorista a někdo, kdo organizuje převraty a já nevím co všechno. Přitom, <laughs> přitom to je naprosto, naprosto obráceně. Ano, je to, Jirko, tak, jak ty to říkáš, a uh, je tady jedna zajímavá paralela, v podstatě ta, že uh, v podstatě ta, že uh, když někdo, jak říkám a jak říkáš ty, začne hovořit o změně systému, tak má na krku hned tajné služby. Ale na druhou stranu, když politici kteří se tedy díky volbám dostanou k moci, tak oni ten systém mění. Bez toho, aniž by v podstatě byli nějakým způsobem nejenom kontrolováni nebo konfrontováni, ale ještě je to u nich podporováno. Takže to je, Uh, to je prostě taková uh, další věc, takový další střípek do mozaiky, který uh, uh, mě vede osobně k tomu, že opravdu my uh, v té demokracii jako takové nejsme. Konec konců, čínská lidově demokratická republika s tou demokracií toho taky nemá nic moc společného. No, uh, Dobře, to je tedy k tomu Maďarsku. Já jenom k Maďarsku, prosím vás, ještě doplním, že Maďarsko je vykreslováno mainstreamovými i veřejnoprávními médii všude po celé Evropské unii jako země, která Uh, která je uh, vykreslená jako země se slabou ekonomikou. Uh, ano, ale na rozdíl od Německa a od České republiky, to není způsobeno tím, že by uh, Maďarsko konalo z, s. Uh, Vlastně v souladu s Bruselem, ale je to dáno tím, že Brusel Maďarsku již několik let zadržuje stovky milionů, možná miliardy už dneska eur, na které má Maďarsko nárok. A to z těch takzvaných důvodů, porušování práva v Maďarsku a podobně. Takže tam je to způsobeno hlavně a zejména tímto. Tudíž není se divit potom tomu, nelze se divit potom tomu, že Maďarsko se brání. No, no hlavně na to existuje jednoduchá odpověď. Před lety vadilo něco Evropské unii na Maďarsku? Já si myslím, že ne. Jo, nikdo, nikdo přece jakoby neříkal, že Maďarsko je strašný a že Orbán je šílený a že prostě ekonomicky je na dně a že zkrachuje. Takhle, takhle se přece o Maďarsku vůbec nemluvilo před pár lety. Ano. Dneska, dneska z Maďarska díky tomu, že prostě nějakým způsobem uh, prozřelo a jejich premiér má takzvané koule, tak se stala jakási černá ovce. Jo? Teď, teď je otázka, jestli Slovensko nebude hned za Maďarskem. Jo? A Česká republika, která proplouvala jo, na hranici, v podstatě nemá, nemá to euro, není v eurozóně a tak dále, tak dneska je vykreslovaná díky Fialovi jako hrdina Evropské unie, ale já teda nějaký efekt uh, absolutně nevidím. Jo? Před pár lety že jo, tak se mluvilo o tom, že Španělsko, Itálie, Řecko, že jich Evropské unie je v podstatě katastrofa a že sever je ukázkou prostě všeho nejlepšího, co Evropská unie má. Dneska se o tom nemluví. Dneska, když, když Řecko v podstatě nevstupuje do politiky zahraniční Evropské unie, tak je v pořádku. Jo? takže, takže zase se vracíme k tomu, že Evropská unie prostě funguje jako jakýsi spolek, kde někdo, kdo šoupe jenom nohama, poslouchá a vykonává příkazy z Bruselu, tak je naprosto v pořádku. Ale jakmile jakmile změní politiku, ozve se, řekne milí Bruseli, tohle se mi nelíbí, tohle bychom asi dělat neměli a já přece nevystavím svoje vlastní občany riziku toho, že nebudou mít plyn, že nebudou mít energie, že budou lidi mrznout doma, jo? Tak, tak to je problém, protože to odporuje v podstatě zahraniční politice Evropské unie. Evropská unie si zvolila takovou zahraniční politiku, že je úplně jedno, kolik to bude stát, jo? hlavně, že to bude. Jo, spokojili se s tím, že i když to všechno zaplatí lidi, i když to zničí ekonomiky všech států, i když to zlikviduje v podstatě nějakou sociální vrstvu, jo, v daném státu, tak je to jedno. Tak je to jedno, jo. Ale my jsme se rozhodli, že na základě teda zahraniční politiky to bude tak a tak. A všichni včetně teda samozřejmě Fialy a podobných těch eh, prezidentů a magorů, co se tam vyskytují, tak v podstatě co dělají? Sedí kejvou hlavou, šoupou nohama, když někdo tam vystoupí, že jo, vynadá <coughs> v podstatě eh, třeba premiérovi če eh, českýmu, že jo, prostě jakoby do blbců, tak on tam sedí submisivně, píše si něco eh, do notýsku, Jo, tak prostě opravdu sorry, ale takového premiéra jo prostě nechceme, stejně tak jakože nechceme někoho, kdo prostě není chlap, jako, jako vysloveně opravdu, jako by tam postrádám uh, veškerý chlapský dovednosti. Jo. To prostě tady, tady vidíme, že všechny ty země, nebo většina z nich aspoň, uh, tak je ovládána... Uh, Nějaké ima, polochlapama, takový, jako, který prostě ne, nemají vyhraněný názor, nechávají se uh, prostě vydírat, nechávají se v podstatě likvidovat a je jim to úplně jedno. Jo? A to je, to je prostě katastrofa pro náš národ. Hmm. Jirko, já se tě zeptám, máme pět minut po osmí, uh, Chceš si udělat přestávku, nebo budeme nebych, pokračovat? Máš témata, jdeme dál? No, mám, mám spoustu témat, nebych, protože nebych, dneska. Dneska jsme nabití informacemi, takže dobře, vážení a milí posluchači, pokračujeme dál a navážu hned na to, o čem mluvil, o čem mluvil Jirka. A to teď z trošku zase jiného soudku. Protože my zůstaneme u toho tématu trošku té Ukrajiny. Páč včera opět vyšel, zajímavý článek a ten je teda taktéž naprosto šokující. Zelenský byl totiž v německé veřejnoprávní televizi ARD a to minulý týden. A tam prohlásil, požad, nebo tam vyjádřil požadavech po Němcích, aby Němci Zasílali sociální dávky, které Němci vyplácí ukrajinským uprchlíkům přímo vládě do Kyjeva. A podle Zelenského by Německo mělo převést příspěvky občanům a sociální pomoc přímo vládě v Kyjevě. V rozhovoru s redaktorkou Německé veřejnoprávní televize ARD, který byl odvysílán v neděli, vyzval Volodymyr Zelenský Německo, aby občanské dávky a sociální pomoc vyplácelo vládě v Kijevě a nevyplácelo ho ukrajinským válečným uprchlíkům žijícím v Německu. No a současně ale dal zapravdu těm, tedy přiznal, že... Uh, že ti, co mají podezření, že někteří Ukrajinci pobírají sociální dávky v obou zemích, tak mají pravdu. Uh, a uh, samozřejmě, že uh, tady se opět potvrdilo to, uh, co dlouhodobě například uh, hlásá nebo uh, tvrdí, a proti čemu ostře vystupuje německá opoziční strana AFD? Pro Zelenského není vůbec žádný zdroj ani žádná částka příliš malá. A teď teda jsme dospěli k německým sociálním dávkám, které by rád dostával přímo do Kijeva. V tom rozhovoru prohlásil, že by potom kievská vláda se postarala o rozdělování těch německých sociálních dávek těm uprchlíkům. Co je zajímavé tady na tom případu, tak je skutečnost, že německá veřejnoprávní televize tuto pasáž v hlavním vysíláním vys vystřihla. Ten rozhovor, jak říkám, byl odvysílán v neděli, ale byl odvysílán pouze v sestříhané podobě. A plná verze, kde vlastně toto sdělení Zelenského nebo tento požadavek Zelenského zazněl, tak je možno schlédnout v mediálním centru německé veřejnoprávní televize ARD. Zelenský ještě prohlásil v tom rozhovoru, že považuje za správné rozhodnutí poslat Ukrajince ve vojenském věku zpátky na Ukrajinu a ale Zelenský tam to vysvětlil tak, že nejde o jejich nasazení v armádě, ale o to, že je nespravedlivé, že uprchlíci na Ukrajině neplatí daně. Takže tady vidíme vlastně, jak Zelenský velice rafinovaně ekonomicky, ekonomicky přemýšlí. A proč o tom mluvím? Protože právě jednou z velkých věcí odporu velké části německé veřejnosti je ta ekonomická a vojenská podpora Ukrajiny. A německá politická strana AFD, což, která je v opozici, tak jsou to právě její voliči, Kte, kteří s tímto nesouhlasí. Plus tedy to, o čem jsem už mluvil, ta takzvaná rozvojová pomoc zemím, které, které vlastně už žádnou rozvojovou pomoc nepotřebují. Například nechápu, proč se posílá rozvojová pomoc do Číny nebo do Indie. Mimochodem, Česká republika taktéž posílá rozvojovou pomoc, ne že ne, akorát se o tom nemluví a nepíše, a, a podobně. Takže ano, ty peníze tady jsou, ale pokud jsme v krizi a pokud jsme, pokud jsme v těžké recesi, tak hold by měl stát se postarat a musí se postarat nejprve o své vlastní občany a teprve potom až o zbytek světa. Takže to je vlastně příspěvek týkající se ještě Ukrajiny. Jirko, jestli ho chceš nějakým způsobem okomentovat? No určitě jo. Já mám za to, že jsme se o tom i bavili o Nehydy, že v podstatě jakoby to financování toho válečního úsilí Uh, Ukrajiny, tak uh, pak podlíhá tomu zdanění. Jo. To znamená, že peníze, které oni dostanou na provoz, na ty vojáky, uh, tak vlastně jakoby z druhé kapsy vyberou na zpátek a použijou pro fungování státu. Jo, já, já neříkám, že to je jako divný nebo že to je prostě nějaký takový jakýsi, jo, ale vidíme, že prostě ty peníze jsou takhle účelně jako využívány pak dál na chod uh, státu jako takovýho, protože podle mě Ukrajina není úplně v kondici uh, tak, aby mohla v podstatě fungovat samostatně bez cizí pomoci. Jo, to prostě to si myslím, že to tak je. Jo? Ale co nejvíc mě v podstatě mrzí na tomhle konfliktu, tak je to, že prostě tam umírají desetitisíce, statisíce prostě lidí. A jo, v podstatě bez, bezúčelně, když to řeknu jako hnusně, jo? řeknu to prostě blbě, ale uh, já to jinak asi neumím, jo, ale prostě ta válka se mi nelíbí, ta válka se mi protiví a já chápu, že se snaží držet Ukrajinu nad vodou, tak aby fungovala jako stát a tak dále, ale nebavme se o válce, nebavme se o stíhačkách, a jo, ale měli bychom se bavit o nějakém příměří, o nějakém míru, o nějakém řešení, o nějaké komunikaci, ani ne kompromisu, spíš jako nějaký dohodě, jo, prostě jsme, přece jenom jsme v 21. století. Já si myslím, že to uvažování lidí už je uh, úplně jinde, než bylo třeba ve středověku. Jo? Ale tady vidíme, že prostě existují nějaký středověké tendence, nejenom to, že. Uh, Tady má znovu propuknout jakýsi druh nevolnictví. Jo? V některých zemích, třeba možná i na té Ukrajině, tak takový druh jakoby, pracovního nasazení v rámci nevolnictví, tak uh, už se tam rýsuje, jo? ale myslím si, že to není úplně za mě, to není úplně priorita, kam by Ukrajina měla směřovat, že by měla veškerý vlastně finance, veškerý lidský zdroje a tak dále posílat prostě do nějakého masomlínku, jo, stejně, stejně tak jako Rusko, jo, prostě myslím si, že uh, není to až tak šílený, aby se to nedalo nějakým způsobem uh, zastavit, Jo, prostě nějakým způsobem najít nějaký druh řešení, protože já si myslím, že všechno jde vyřešit. Jo? A jenom musí být zájem s obou stran a nějaký to hecování ze západu, který Ukrajina poslouchá v podstatě už roky. Jo. Tady <laughs> mě, mě přijde jakoby úsměvný trošku i to, že všichni říkali, že to je válka na dva měsíce a na tři měsíce a na půl roku. Já jsem říkal, že to je prostě dlouhodobá záležitost, že to bude prostě strašně dlouho trvat a strašně lidí prostě úplně zbytečně zemře v tomhletom konfliktu a ono bohužel se to jako naplňuje. Rád bych se mýl, rád bych chtěl, aby prostě se ta válka nějakým způsobem ukončila, aby se ukončilo to zabíjení, jo, aby prostě tady eh, Prima CNN nedala na nějaký hlavní stránky prostě jakýsi záběry mrtvých vojáků, jak běhají někde pak eh, v těch pří, ne příkopech, ale <laughs> jo, v těch prostě obraných valech a tak dále. Jo, to jsou prostě věci, které jsem si myslel, že jako nezažiju, jo, že je neuvidím, Jo, myslím si, že tady to není až takový, řekněme, v filozofkách průser, jako byla druhá světová válka. Myslím si, že by se to dalo, dalo tohleto vyřešit mezi těma zeměma. Jo? A určitě k tomu nějaký váleční hecování, jako udělej ofenzivu a proti ofenzivu a bíješ do něj jo, a pošli tam všechno, co máš, posíláš tam ženy, muže, Malí kluky, kluky mladí kluky, to je prostě něco šíleného. Posíla je v podstatě jakoby na smrt, protože Rusko si tam vybudovalo ty obraný valy a tak dále. Prostě má, že jo, vždycky mělo jedno z nejlepších dělostřelec, dělostřeleckých baterií a tak dále. Myslím si, že tahle válka je o ničem. Jo, absolutně. Absolutně o ničem. Protože ruskou ukrajinu a v podstatě západ v uzovkách, když to vezmu tak, jakože nás jako východní, střední Evropu, tak prostě Rusko nedobije. Nedobije. Tak stejně tak jako my, jako ta východní část, střední, tak rozhodně to Rusko taky nedobijem. To je prostě situace naprosto, naprosto patová. jo, Tam tam není, není prostě řešení, protože i kdyby k nějakému dobíjení um, se mělo schylovat, tak ještě jsou tady jaderní zbraně a tak dále a to už se bavíme o konci světa. Jo? Takže já si myslím, že do takovýhle stády se nedostaneme a že nějakým způsobem přece jenom uh, se najde řešení. Jo? Já si myslím, že třeba takový Orbán, Fico... A tak dále by pro tu komunikaci byly. Jo? Ona třeba i Česká republika, pokud by měla uh, jinou vládu, jinou vizi, uh, řešili by problémy třeba jinak, tak by taky eventuálně uh, mohli se pokusit spojit aspoň ty strany k tomu jednacímu stolu, říci, ano, uh, musíme zastavit hlavně boje tak, aby se lidi nezabíjeli, tak, aby neumírali civilisti, tak, aby nevznikaly ztráty a budeme se bavit o tom, jak ten spor vyřešíme. Jo? I já se divím, že někde třeba jo, v nějakých zemích, ať je to Jemen, nebo ať je to Izrael, ať je to kdekoliv jinde, tak v podstatě, kde ta nenávist je daleko jako vcítěnější, jo, nebo prostě dlouhodobá, tak přece jenom ty boje se zastaví a nějakým způsobem se aspoň začne jednat jo, z jedné, z druhý nebo s obou stran jednou. Ale tady prostě se bavíme o, evropský, o, Evropě a prostě to nejde. Nejde to zastavit, protože není vůle. Jo. Prostě existuje tady opravdu jenom hecování. Jo. Přijde Ev Amerika, řekne jasně, Uděláme si válku, nebo takhle. Vy uděláte válku, pošlete tam všechny svoje lidi, pošlete tam všechno, co máte, jo, a v pohodě mi to zatáhneme, jenom v klidu bojujte. Jo, tak oni bojujou, že jo, bojujou, bojujou, pak řeknou, no, ale my už nemáme peníze, no, tak Evropa, Evropa že jo, přispěchá, řekne, no, tak to je jasný, tak Amerika už nemá, tak tady máte, pošlete tam všechno, co máte. Odveďte už i ty starý prostě lidi, kteří si mají jako užívat nějaký odpočinku, nějaký podzim života a tak dále, tak je tam taky jako pošlou, že jo, a teď vlastně co se stalo, jo v Evropské unii to skřípe jo, Maďarsko že jo, nesouhlasí s tím, aby ta válka byla dál financovaná v Americe, kongres peníze pro Ukrajinu taky zasekl jo? já jsem tak... dneska, mě, já jsem dneska četl článek no že Evropská unie posílá jenom půlku dodávek municí, který uh, Ukrajině slíbila. Takže ono to drhne uh, na všech, uh, vlastně ze všech směrů. Uh, hmm. Ale uh, já mám tady ještě jednu záležitost, Týrko, a tu považuji za naprosto zásadní a uh, i za velice, velice rizikovou, protože. Uh, já se vrátím k minulému pátku a k rozhodnutí amerického prezidenta Joe Bidena, který zakázal nové dodávky LNG plynu do Evropy, a to údajně z toho důvodu, že chtěl vít vstříc ekologickým aktivistům a samozřejmě neziskovým organizacím a nechává tedy prověřovat dopady na ekologii právě tu těžbu toho LNG plynu. Co je tady v té zprávě důležité, tak je skutečnost, že to zastavení dodávek má trvat až do, třetí, do 5. listopadu, kdy jsou schodou okolností e, v USA prezidentské volby. Takže tady téměř rok, ale možná i déle, protože potom ten proces další ještě bude navazovat, tak by Evropa měla zůstat bez amerického LNG plynu. A co mě udivilo, tak skutečnost, že Němci... Kteří z více jak 80 jsou závislí na americkém LNG plynu, tak mají na ty dodávky dlouhodobý kontrakt. A tento kontrakt byl tímto vlastně porušen. A německá vláda, ani žádné ministerstvo německé se k tomuto rozhodnutí doteďka nevyjádřilo jak a ještě k tomu dodám, že samozřejmě velké firmy, velké koncerny eh, německé, které jsou na tom plynu závislé, tak už mluví i opatrně v uvozovkách o sabotáži na eh, německé hospodářství. A jen dodám, že Německo má přes 60 plynových eh, elektráren, které jsou pro ně životně důležité? A to z toho důvodu, že mají vypnutý jak tedy jaderný elektrárny, tak utlumují i ty uhelný, a oni vlastně tím, těmi plynovými elektrárnami vyvažují ty výkyvy v, v té energetice. Jirko, jaký ty na tohle máš pohled? A pak se dostaneme už k dotazům posluchačů. Tak určitě jako můžeme dotazy posluchačů rovnou nějak promíchat. E, jako smlouvy, smlouvy se samozřejmě porušují. A pak se nikdo nesmí divit. Jo? Stejně tak, jako když e, my jsme měli nějaké kontrakty, nebo takhle máme nějaký kontrakty nakoupený že jo? na ten, na ten vozovkách předražený plyn tak v podstatě my, my z nějaké jako smluvní povinnosti e, nemůžeme přestat to odebírat, jo, musíme to zaplatit třeba e, za tu plnou částku a pokud ne, no tak pak e, někdy ty pokuty a kompenzace jsou daleko vyšší než e, ten prodělek na tom, jo, to prostě když se někdo zaváže smluvně k něčemu, no tak musí počítat s tím, že to bude muset dodržet, i když mu to v ten daný moment třeba nebude vyhovovat. Jo, I když se změní okolnosti, může se stát cokoliv. Česká republika že jo, tak má v pronájmu ten nějaký terminál. Jo, a co kdyby třeba nepotřebovala ten plyn. Jo? Co potom? No, má prostě a bude ho muset platit. Jo? To prostě takhle jako je do této situace v podstatě nás dlouhodobě dostávají. Stejně tak, jako když se vyšplhaly ceny u těch energií, tak si je nasmlouvali. Jo? jo, stejně, stejně jako ty stíhačky a tak dále. Jo, to prostě furt, furt, furt se bavíme dokola o té jedné věci a to je prostě absolutní neschopnost našich čelních představitelů. No jo, dobře, ale teď je ještě druhá část toho dotazu. Já si nepamatuju a to tady opravdu Rusko ne neadoruji, protože je to velmoc tak jako USA, tak jako Čína a dnes i třeba jaký dohání Indie. Ale přeci jenom Německo bylo na, nebo díky těm dodávkám těch levných surovin z Ruska, tak mělo silnou ekonomiku. A my jsme vlastně, protože jsme závislí na Německu ekonomicky, tak jsme se tady taky uh, nějakým uh, způsobem uh, na, uh, řekněme, nějaký úrovni rozhodně teda mnohonásobně vyšší, než dneska drželi. A uh, já si nepamatuju, že by Rusko někdy uh, ty dodávky zastavilo. Uh, byl tu jeden případ, co si vzpomínám, možná, že mě potom nějaký posluchač opraví, ale. Uh, co si vzpomínám, tak Rusko zastavilo dodávky plynu do Evropy jenom jednou uh, a to, když se později přišlo na to, že uh, ho vlastně Ukrajinci kradli. Takže uh, to byl jediný, uh, řekněme, důvod, proto se taky stavěli, aby se tomuto předešlo. Nord Streamy ty do dnešního dne nefungují, ale jak je možný, že tak, uh, uh, já to řeknu ironicky, spolehlivý západní partner odřízne motor ekonomiky v Evropě od suroviny, když ví, že je na ní bytostně závislé? Na rok nebo možná i navíc? No, ono, samozřejmě, jsou různé strany. Některé strany jsou podvodníci, některé strany jsou féroví, některé strany prostě e, svoje práva a povinnosti plní podle smluv. Takže tady, tady je to prostě jenom myskavá, jako tady vidíme, kdo je, e, řekněme, spolehlivější partner, co se týká obchodů. Jo, tady, tady, se nejedná vůbec o válku, nejedná se o politický systém, nejedná se o nějaký názory nebo cokoliv. Tohle je prostě čistě biznis. A jako čistě biznis by to měly tak nějak ty vlády i brát. Jo. Já chápu, že ne každému se třeba ten jeho obchodní partner konkrétně líbí, jo? ale na druhou stranu prostě obchod je obchod. Tam tam tyhle ty, tyhle ty hranice být nemůžou, protože pak v tom případě uh, není nikdo obchodník, jo, ale jenom jakýsi, jakýsi pozér, který nějakým způsobem funguje anebo nefunguje. Jo, mm -hmm. to, jo já, já nevím, jak to jako líp, líp popsat, jo, ale mm -hmm. já, když si jdu koupit něco do obchodu, uh, tak nekoukám na to, jestli ta prodavačka se mi líbí, nebo ta pokladní se mi líbí, nebo se mi nelíbí. Já si prostě to zboží vyberu, za to zboží zaplatím, je mi v podstatě jedno komu a odcházím. Nic víc v tom není. Nemůžu říct, já jsem si ten nákup rozmyslel, protože se mi nelíbí pokladní. Nebo takhle můžu to říct, ale budu vypadat jak? Jako idiot. Protože místo toho, abych si koupil to, co potřebuju, tak si to nekoupím a ještě v podstatě toho druhého partnera, eh, obchodního samozřejmě, tak podrazím. A to si myslím, že není úplně jako v rámci biznesu normální. Jo? Prostě není. Jako sorry. Jako jsou podnikatele, kteří se nemají mezi sebou rádi, konkurují si, nemůžou si přijít na jméno, ale jakmile jde o biznis. Tak prostě nějakým způsobem spolu fungují. Jo? Stejně a takhle je a takhle to ale všude. To není jenom, jenom jako o biznesu že jo, prostě pokud je nějaký jednání na stole, no tak musím o tom mluvit, musím nějakým způsobem komunikovat, i když toho člověka třeba mít rád vůbec nemusím, ale prostě to vykomunikuju, protože to je nějaká dovednost jako lidská, že jo. Jo, jinak se můžeme rovnou vrátit na stromy, nemusíme nic, nemusíme spolu komunikovat, můžeme se jenom mlátit, zabíjet mezi sebou a prostě silnější přežije, jo, jestli jestli tímto směrem zrovna jakoby pochoduje ta leta doba, tak je to jako velice smutný, protože takhle by to být nemělo. Mm -hmm. Tak než se dostaneme k dotazům posluchačů, tak já jenom zopakuju telefonní číslo do studia 734 807 379. No a taky vítám uh, dalšího uh, přispěvatele do dnešního vysílání, uh, bengálského kocoura Jirky Froňka, protože tomu se ta zpráva uh, z USA velice líbila, pěkně tam mňaukal. <laughs> Takže... Chodí kritizuje, no. Bych... no. <laughs> jo. <laughs> Takže to je taková příjemná je Taková příjemná, řekněme, příjemné zpestření, a my se tedy pustíme hned do dotazů. Tak, já jdu na SMS. -ku. Dobrý večer, pane Chytro. Co se týče odpovědi důchodců a redakce na výši důchodů, nezapomeňte, že je mnoho důchodců vychovaných minulým režimem k solidaritě. Příkladné akce Z, víkendové směny zdarma a jiné, myslím, že do určité míry to dnešní mladí lidé neznají, a asi je to škoda, ale to, co dělá vláda a do jakého světla důchodce staví, je nejen asociální, ale i sprosté. Stejně jako nazvat pracující, ze kterých žijí, je hnus. Děkuji a hezký večer všem. Marie z Jižních Čech. Tak, paní Marie, děkuji moc za vysvětlení. Je to určitě jeden nebo možná hlavní z těchto důvodů. Bohužel, já se tedy domnívám, že ti lidé to myslí dobře. Já nekritizuju ty důchodce, kteří se takto vyjádřili. Že by to mysleli špatně, ale spíš, co mě vadí, že ne, nedokáží odhadnout tu skutečnost a tu společnost nebo tu situaci, ve které, ve které žijeme. Ale to nejsou na vině samozřejmě oni, tam jsou na vině opět média. Která jim podávají uh, informace, uh, které nejsou ucelené a uh, které jsou v podstatě, řekněme, manipulativní. Tak, tak Jirko, jestli chceš na zprávu uh, paní Marie z Jižních no, v Čech reagovat? Jsou samozřejmě ty média to nějakým způsobem tendenčně prezentují, že už jakoby, uh, nám přednesou svůj názor a my ten názor bychom měli jako přijmout. A na konci článku řeknou: No, existuje skupina třeba bláznů, která si to nemyslí. Jo? Tak e, každý čtenář si řekne: Ano, chci být v té skupině těch chytřejch, nechci být e, v té skupině těch bláznů a v podstatě ten názor přijímá. Jinak, e, co se týká takových e, lidí, kteří prostě e, prozřou, jo, řekněme, a řeknou vlastně, že nepotřebují důchody a že se klidně uskromní a tak dále, tak to jsou oni. Oni jako, oni jako samostatné jednotky. Jestli oni to tak cítí, já jsem měl třeba, nebo mám kamaráda, který chtěl vrátit, <laughs> který chtěl státu vrátit peníze za něco. Já teď úplně nevím, nevím konkrétně, co to bylo, jestli to byla nemocenská nebo něco, že přece pomůže tomu státu, že tu nemocenskou nepotřebuje zaplatit, tak ty peníze teda pošle na zpátek. Jo? Nakonec to řešil asi půl roku a zjistil, že nemá komu ty peníze vrátit, protože oni ty peníze nechtějí. Tak jestli jako existuje i taková důchodkyně, která třeba svůj důchod chce státu vrátit, jo, v podstatě, tak ať se o to pokusí, nebo ať si stát zřídí nějaký transparentní účet, dary občanů třeba a tam, tam tyhle ty důchodci klidně můžou přispívat, teď to není vůbec problém, teď přece ty peníze může dát na charitu, může dát na dobrou věc, může přispět lidem, kteří jsou v bídě, Jo, jsou důchodci, kteří nemají na jídlo, nemají na léky, protože třeba mají nějaký zdravotní potíže, tak proč tato paní teda ten důchod, který nepotřebuje, nebo jeho část, jo, protože se přece uskromní, proč to nevěnuje jiným, kteří jsou potřební a tak dále. Jo, takhle můžeme pokračovat, takže každý by měl začít tak nějak u sebe a zhodnotit vlastně svoji situaci a podle toho se i zachovat. Jo, já chápu, že někdo třeba to takhle má nastavený, jo, prostě měl nějaký třeba činžák v Praze, nebo byty v Praze, rozprodal je, sedí, já nevím, třeba na 50 milionech a nějaký důchod 8 tisíc korun ho nevytrhne. Já to chápu, já to respektuju, takhle je to třeba v pořádku, ale stát musí být v první řadě spravedlivý. To znamená, pokud tý paní náleží 8 tisícový důchod, no tak dostane 8 tisíc důchod a s těma penězma, jestli je chce vrátit státu nebo dát někam, ať je dá, teď v tom ji nikdo nebrání. Nemusí ale kvůli tomu dělat takovýhle teatrální představení pro média, kde vlastně vysvětluje: Já ty peníze nepotřebuju, takže my důchodci v podstatě tak nám seberte důchody. Jo, teď to je, to je absolutní nesmysl. Podle jednoho člověka prostě se nemůže řídit celý systém. Systém má být především transparentní, přehledný a spravedlivý. Jo, a nemůže se řídit pocitama nějaký důchodky, některou oni vytáhnou a předhodí v novinách jako nějaký vzor. Protože ve finále každý jsme nějaký, všichni jsou jiní. Každý má nějaký problémy, nemá problémy, má nějaký svůj osud, jo, smutný, veselý a tak dále. Všichni jsou jiní. Jo, nelze aplikovat tohleto Tudhle ten druh jakýsi charity nebo sebe sebe nějakého mrzkačství na všechny, to prostě nejde, že jo. Hmm, je to tak. Tak, máme tady další dotaz. Dobrý večer do studia Svobodného rádia. Prosím vás, nevíte, jaká byla reakce občanů v Německu na vystoupení poslance Bundestagu pana Bistroně, kde vedl řeč o posílání 100 miliard eur z EU fondu nesoucího název mírový nástroj na pronájem amerických zbraní. Dále uváděl, že američané zbraně pronajímají a na Evropskou unii tlačí, aby peníze Ukrajině dala a ne půjčila. Děkuji za odpověď Tomáš z Vysočiny. Tak, co se týká takhle, reakce občanů v Německu. Tak ti, co jsou příznivci AFD, tak samozřejmě toto kvitují. E, ti, co e, jsou pro systémový, tak, e, tak to kritizují. E, takhle to v Německu je ono paušálně e, ptáce na názor Němců, e, ono se na to blbě odpovídá, protože to Německo je samozřejmě e, rozdělené a pozor, to Německo je dneska rozdělené do tří skupin. Je roz, nebo takhle, do dvou skupin. Pro vládní, tedy pro systémové, a protivládní, protisystémové. Ale to protivládní, protisystémové je ještě rozděleno na pro AFD a proti AFD. Takže tam je to takový komplikovanější. Proto říkám, že se na takovéto otázky relativně špatně odpovídá. A potom tady je ještě další dotaz od Tomáše z Vysočiny. Podle CNN Prima News se v Bruselu dohodli po večerním jednání maďarského premiéra, italské premiérky. Německého kancléře, francouzského prezidenta a šéfa Evropské komise o finanční pomoci Ukrajině ve výši 50 miliard eur uh, po dobu čtyř let. Dále jsem viděl na ČT dokument o výuce maďarštiny a podpoře škol, které učí maďarštinu ze strany Maďarska na území Ukrajiny. Uh, jestli se o tom už na tom už dohodli a uh, Orbán na to přistoupil... Tak na to přistoupil opět, tak jako tomu bylo posledně, pod tlakem a to právě pod tlakem těch restrikcí a nyní i přímých výhrůžek ekonomické likvidace Maďarska. Protože když už se jednalo při tom posledním balíku, tak Maďarsko, jestli si dobře vzpomínáte, tak Orbán s tím taktéž nesouhlasil a nakonec pod tlakem výhrůžek to podepsal. Takže ono se není čemu divit. Tady není důležitý, jestli Orbán podepíše nebo nepodepíše, odsouhlasí nebo neodsouhlasí. Protože pokud je na to v uvozovkách sám, tak samozřejmě, že ten tlak je obrovský a on nemá moc šanci vyhrát. Ukazuje nám to dvě věci. Za prvé, právo VETA není vymahatelné a v podstatě nám se dostává dolů. A za druhé, že. Vlastně už jenom tím protestem a tím, že se to takto dostane do médií, tak to odkrývá uh, tu, uh, řekněme, to chování a tu pravou podstatu, uh, podstatu Bruselu. My tady máme telefon, tak já ho zkusím vzít, jestli se mi podaří zapojit. Tak. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, pane Chytro, zdravím vás. Tady Eva z Moravy, slyšíte mě? Ano, ano, já vás slyším výborně. Dobrý večer. Tak zdravím vás a i pana Froňka. Mm -hmm. A chtěla jsem jenom k těm důchodcům, že někteří ti důchodci, jakože se rádi vzdají peněz a tak. Eh, tak já se chtěla zeptat, jestli jste viděl ve zprávách, když ten ústavní soud vynesl ten svůj rozsudek, že že bylo všechno v pořádku, že mm -hmm. to bylo proti zákony, tak okamžitě ve zprávách začli s masírkou důchodců. Že aby si nestěžovali, tak tam vlastně vykládali, že mají průzkum a že podle průzkumu Česká republika je na prvním místě v blahobytu důchodců. <laughs> tak to se musím říct, že jsem jako dostala záchvatní a <laughs> a Jako Bavila jsem se s lidmi, co byli okolo mě v tom okamžiku, vidíte, tak už zase masíruji, aby si důchodci nestěžovali. Hmm. Ale e, ještě jsem měla, já jsem neslyšela první hodinu, tak se omlouvám, jestli jste o tom mluvili, ale ještě jsem se chtěla zeptat, co říkáte na to, že vlastně, já nevím, jestli je to pravda, ale pan Okamura říkal, že. Ta vláda jak chce protlačit tu korespondenční volbu, takže k tomu chce rozdávat občanství všem těm, kteří klidně napíšou čestné prohlášení, že třeba ano. jejich pradědeček, no pravabička byla, uh, byla jako Češka. Mm -hmm. A já teda nevím, si, si uvědomuji, že zde žijí Nigerici, kteří už umí česky a kteří už se o tom to baví. A kteří <laughs> už jako to volají do Afriky, aby napsali, že teda nějaké jejich pradědeček, no pravabička přišli do Afriky a splodili tam s nimi jejich. Uh, nějakou pra, pramaminku a ono už se to nepozná, pokud se dál teda míchají, to už mám taky zkušenosti, jak se mezi nimi žila dlouho, že když vlastně je tam jenom jednou to vybočení, jako že se namíchají s někým jiné barvy, ale pak se ty děti míchají dál v té, v té své, tak vlastně se to nepozná, takže oni jako už si plánují, pokud hmm. to projde, že sem třeba přijde 2 miliony Uh, jak nebo uprchlíků, vlastně českých občanů z Nigérie. Mm -hmm, mm -hmm. <laughs> Takže jako, si to ta vláda domýšlí, protože potom ty náklady. Samozřejmě oni si plánují, že vezmou občanství jako odvolí a jdou dál do Evropy, ale třeba taky si můžou rozhodnout něco léčit, že? Ano, ano. <laughs> Jakože budou zatěžovat náš systém jinak, jako co já znám, tak jsou tříči, Co já znám teda Nigerice, tak mm. jako makají a jedou. Mm -hmm, mm -hmm. So, jo. Ale ještě k těmu osmi tisícům, tak pane Franku, přesně jste trefil můj invalidní důchod. <laughs> A vzhledem k tomu, že mám hodně jako problémů zdravotních, takže teď ani nejsem schopná vydělávat, tak chci upozornit všechny, kdo chodí kupa do Alberta, pravidelně mě tam šíjí. Dneska tak. jsem se opět rozčilila. No, uh, oni to dělají jako chybí, ale mně už to přijde, že víc v Tesku se mě to nestalo. No. Já nevím, dneska jsem si chtěla koupit I cenu 3150, nauštovali 3670. Že hmm. pošlo mě na informace, reklamujte to, ona, že musí někoho zavolat, aby šel cenu zkontrolovat, čekáme půl hodiny, nikdo tam nejde. Tak Aha. tím pošle, tam jdu já, já když tam jdu, tak mě začal nahánět securityák. <laughs> jo. Aha. A jako, nebo já nevím, to se mně stalo už víckrát, že teda cenovky neodpovídají tomu, co se naučtuje, plus třeba když jdu na kasu, tak pokladní vezmu jednu papriku, ona mě naučtuje kilo paprik, ta, jako cenu za kilo, takže 79 korun. Mm -hmm. že naštěstí já jsem byla matematik, takže já si hned všimnu, že asi paprika nestojí 79 korun, yes. nebo bezlepkové vločky, to ještě ke všemu jako celý bezlepkové vločky, které stojí 80 korun, mě v klidu projedou, dvakrátka jsou, jo? Takže jenom, mm -hmm. aby všichni věděli v Albertu hlídat si účtenky, kontrolovat si. Podle mě se spolíhají na to, že ti lidé, co mají peníze a dělají nákupy za tisíce, ti si to neohlídají. Ale mm -hmm. my invalidé, my jo. My invalidé musíme počítat, takže my si to ohlídáme. Mm -hmm. No nic já nechci zdržovat, tak jenom jsem chtěla, co říkáte na, tu, na tady to. že ano. Já si myslím, že tu vládu tady ten nápad Afričanů by z toho mohl velice rychle vyléčit. Mm -hmm, mm -hmm. No, mm. hleďte, uh, tahle ta vláda uh, tak uh, ta samozřejmě podporuje masovou migraci. A. Uh, Ona ne, že by ji podporovala, jakože by se jim to líbilo nebo by s tím vnitřně souhlasili, ale mm -hmm. tím, že oni uh, v podstatě bezmyšlenkovitě uh, plní to zadání uh, právě Bruselu, kde to téma migrace je uh, samozřejmě prioritní a to v tom smyslu uh, té bezbřehé migrace, toho mm -hmm. přijímání těch milionů uh, lidí. Uh, a neustavičního, nekončícího, tak uh, já, jsem, já jsem přesvědčený o tom, že oni nad tím ani nepřemýšlejí, že jim je to prostě jedno. Že jim to jedno. Jo, uh -huh. Ale důležitý je, že to není jedno lidem a uh -huh. že nejenom teda u nás v České republice, ale i v tom Německu, že migrace je tam téma číslo jedna a je tam k tomu odpor číslo jedna. Takže mm. uh, uh, my se ještě teď, protože to bylo naše druhý téma, my jsme se k tomu nedostali, tak já s Jirkou uh, teďkon ještě prodiskutuju tu korespondenční volbu, protože mm. to je opravdu průšvih a opět, Není to z hlavy našich zákonodárců, takže poslouchejte. Mějte, dál. A já budu poslouchat, mh? ráda vás poslouchám, ano. <laughs> a já myslím, že už mě to uteklo. <laughs> ne, ne, my jsme se k tomu mm -hmm. ještě nedostali. Dobře. Tak jo, tak zdravím, pozdravu, mějte se hezky a já budu poslouchat Dan. Hezky tak nasledanou. Děkujeme, naslyšenou. Děkujeme. Tak, Jirko, korespondenční volba. Já k tomu já. můžu. Mhm. Jo, já teď nevím, jestli jsem byl úplně slyšet, když jsem občas tam něco řekl, nebo to to nevím, jo, ale v pohodě, pokračuju mm -hmm. a pak do toho st jo. Já jsem jenom chtěl říct, že uh, my nejsme jediný stát, který mění uh, uh, vlastně způsob voleb, uh, je to zase, to je typická ukázka změny systému stávajícím systémem. A proti tomu nikdo nic nenamítá, a ústavní soudy tomu jdou na ruku. Jo, takže to jenom teda jako pro doplnění, ale uh, ta ústav, uh, ta, uh, ty uh, korespondenční volby a uh, podobně, není to samo sebou. Uh, my v Německu jsme svědky toho, že tam uh, mohou volit už. Uh, Vlastně děti ve věku 16 let a podobně. Korespondenční volba je tam na rozdíl od nás, ale vyloučená, protože tam to nedovolují zákony a nedovoluje to tam ani, myslím, že nějak základní zákon. Teď jsem na to sledoval ze začátku týdne diskuzi, ta je prostě vyloučená. V Německu by korespondenční volba rozhodně tak, jaký ji navrhují u nás, naprosto neprošla. No a ten paskvil, co se chce co chce, chtějí hlavně piráti tedy protlačit u nás, tak je to jasné. Oni si potřebují zajistit volické hlasy a my jak víme, když se podíváme zpětně na volby, tak e, vždycky e, ty e, volby ze zahraničí, i když nebyly korespondenční, ale byly, že ho volilo se na ambasádách, tak vždycky nějakým způsobem zásadně ty volby ovlivnily. A e, e, jestli si pamatujete, já nevím, v kterém to bylo roce, když najednou vyply prout a spadly servery, tak jak se tuším, že to byla top 0,9, záhadně přehoupla přes 5%. A bylo to taky díky právě těm hlasům ze zahraničí. V, vím, že tam hráli jednu a, a, z, ze zásadních rolí. Takže a, to je jenom můj příspěvek k tomu a Jirko, teď dám prostor samozřejmě tobě. Jo, k té korespondenční volbě. Já samozřejmě s ní nesouhlasím. Je to změna volebního systému, která se mi nelíbí, nějak mě to neoslouhuje. Na druhou stranu jsem se docela dost pobavil nad těma článkama v novinách, že vlastně jako korespondenční volba je, je dobrá, ale není dobrá pro opozici. To znamená, jako, že není dobrá pro Ano a SPD. Jo, takže to bylo jakoby zase nějaký manipulativní informace Prahově, jako kterou dávají čtenáři, ale teď si ob, obraťme list, jo, obraťme si situaci, jo, je korespondenční uh, volba uh, potřebná pro vládní strany. Já myslím, že jo. A už to zní úplně jinak než že opozice typu jako ano SPD se bojí. Naopak SPD a ano se toho nebojí, protože ten podíl toho korespondenčního hlasování není tak velký. Ale kdo se toho bojí, tak je právě ta pěti koalice, ta se bojí totiž toho, že už se tam třeba nedostane, anebo nebude mít takovou sílu. A hledá, stejně jako hledá peníze u důchodců, u nějakých škrtů, u zvyšování daní, tak hledá už i ty hlasy pro volby a schání nějaký způsob. Jo? Proto ta korespondenční volba v podstatě je pro ně důležitá. Jo, pro ně, ano, pro ně důležitá je, pro opozici, jakože ano, SPD rozhodně důležitá není. Jo, to, že se SPD a ano, tahle ta korespondenční volba nelíbí, no tak já to chápu, mně se to taky nelíbí. Já totiž nevidím úplně jakoby potřebu toho, aby někdo, kdo přetrhal, si kořeny z vlastní zemí. Jo, nehovořím o těch, kteří cestují a bydlí tam střídavě a tak dále, ale prostě existuje velká řada lidí, která prostě nemá ráda tuhletu republiku, nemá ráda tyhle ty lidi, tuhletu práci a tak dále, prostě těch způsobů je několik a odstěhuje se natrvalo někam. Tak já nerozumím tomu, proč má potřebu Takovýhle člověk v podstatě vstupovat do nějaké politické uh, situace v té dané zemi a něco měnit. Jo? Stejně tak, jako kdybych já měl jít hlasovat uh, třeba do Spojených států, jako proč? Jako já tam nežiju, že jo, nejsem tam. A i když mám nějaký třeba zájem, nějaký vnitřní, pro, jak bych chtěl, aby třeba se vyvíjeli, tak ale stejně jako podle mě nemám úplně právo hlasovat. Jo, to si myslím, že tak nějak jako z toho vyplývá, jo? ale opravdu fakt jsem se zasmál nad těma tendenčníma článkama, ale nejhorší je, že většina tomu uvěří, že to přijme jako fakt, jo? že korespondenční volba je dobrá a nelíbí se to SPD a ODS. Naopak, že jo? korespondenční volba není vůbec dobrá a bojí se právě pěti koalice toho, že už by se tam nedostali a rozhodně ne v takové síle. Co se týká toho invalidního důchodu, no tak za mě to je prostě katastrofa. To je, to je prostě jasná ukázka toho, že tenhle ten systém prostě nefunguje, jak by fungovat měl. Jo, To je prostě strašný. Hlavně, jo, že je tenhle systém a... asociální. Těžce ano, asociální. Přes, přesně tak, jo, a pak má, a pak jakoby někdo nějaká jakoby bohatá důchodkyně, v úzovkách bohatá důchodkyně, tak reprezentuje názor důchodců v médiích jako jednotka, jako jo, ať, ať jdou a ptají se běžných lidí, jo, ať to nedělá jenom Rakušan s ochrankou, jo, ať chodí všichni mezi lidi, ať se ptají, ať se na to podívají, jo, a co se týká těch supermarketů, ještě tak trošku jako odbočím, Uh, tak já jsem dneska nad tím zrovna přemýšlel. Říkám, uh, tak když je teda ta mechanizace, ta digitalizace a všechno je takový jako jednodušší, jo, že existují vlastně pokladny, kde, kde já zaplatím za zboží, uh, já si ho odnesu k té pokladně, já si ho občas vybalím i z krabice, já si to ještě jako ve finále pak namarkuju, jo, ve finále sám zaplatím. Uh, tak, tak, ty peníze, teda, které vydělala ta mašina, dostanou je teda zaměstnanci? A já mám pocit, že ne. Jo? Takže, takže bavme se o tom, jestli ty supermarkety prostě uh, nevyužívají tyhle ty technologie právě z důvodu toho, aby na tom vydělali, což pak jakoby pokladní e, postrádá nějaký smysl svůj pracovní, když budou teda automatický nějaký digitální pokladny, jakože jsou, e, tak ona bude mít jiný náplň práce, ale jakoby e, ty peníze, co odvedou vlastně ty kupující, projeví se to nějak na ceně, jsou, jsou to, dostanu 10% slevu z nákupu, že si to sám tam odnesu, sám si to namarkuju, sám si to zaplatím a sám si to odnesu a zbalím a tak dále. Dostanu já slevu nebo přidají zaměstnancům nějaký peníze, teda když je ta společnost ušetří. No rozhodně ne, samozřejmě, že si je rozdělí, že jo, pak e, tam ze zhora, tak jak to normálně funguje, že jo, a drobky žádný v podstatě nespadnou, protože dneska, dneska na vrcholku sežerou úplně všechno, že už ani ty drobky prostě nejsou. Je to tak. Jirko jenom v rychlosti další, další SMS -ku od paní Marie. Dobrý večer, pánové, děkuji za pořad. Mnoho zajímavých informací k záležitosti, situaci na Ukrajině jednoznačně souhlasím s vámi, že je tolik zmašených životů na obou stranách, je to hrůza. Je zřejmé však není zájem na ukončení konfliktu. K dokreslení situace bych se chtěla zeptat. Na jedné straně trvale se posílá na Ukrajinu pomoc, dokonce teď chce prezident rovnou posílat na sociální dávky, jak jste říkali. Současně okolní státy jsou zaplavovány různými zemědělskými komoditami z Ukrajiny, až tak, že například naše zásoby pšenice jsou průmyslově zpracovány. Je problematické se tomu bránit, tomu rozporu nerozumím. Díky za odpověď, paní Marie. Tak, paní Marie, prosím vás jenom v rychlosti. Díky za tuto otázku, protože právě ta pšenice z Ukrajiny a ty komodity z Ukrajiny tak jsou jedním z dalších hlavních důvodů, proč zemědělci vyšli nebo vyjeli do ulic po celé Evropě. Brusel na to reagoval tak, že tam zpřísnil ale pouze mírně pravidla. Takže bránit se tomu je možné jenom, řekněme, na té eurounijní úrovni. A Jirko, máme tři minuty do konce, jestli ty hmm. to chceš pokomentovat. Určitě, já chápu, že se jakoby zemědělcům tato, ta situace nelíbí. Ono to není jenom u zemědělců, ono je to napříč jako úplně všema oborama, protože tady se v podstatě pro Ukrajinu nastavily podmínky, který platí v Evropské unii. To znamená, jakoby volný pohyb, že volný pohyb zboží, nikdo to neřeší. Prostě to, co odejde na Ukrajinu, přijde z Ukrajiny, uh, nějakým způsobem ne, jako úplně vůbec nereflektuje tu situaci, že nejsou členem Evropské unie. Jo, rozumíme si. Jo, mm. Takže pak samozřejmě se nemůžeme divit, že tady najednou jakoby přes Polsko uh, jsou tady nějaký tuny pšenice, byť třeba podivný nebo špatný kvality a tak dále a následně se to řeší a těm zemědělcům se to logicky nelíbí, protože to je naprosto jasný. To je jako kdybychom si hráli na to, že Čína je členem Evropské unie a dodává vlastně jakoby uh, nějaký svoje komodity sem, aniž by za to platila clo, aniž by prostě uh, nějakým způsobem to musela danit, jo, a tyhle ty věci, takže to, to se jim nelíbí, já to samozřejmě chápu, jako to, je naprosto, naprosto jasný. Je to jasný, protože ta konkurenceschopnost, ta likvidace konkurenceschopnosti evropských zemědělců díky nařízením Bruselu nesmyslnému Green Dealu a dalším věcem, tak oni vědí, že je pro ně likvidační a Proti tomu protestují. Vážení a milí posluchači, to je z dnešního pořadu téměř vše. Ještě jsme od je, pana posluchače z Moravy, tak se podepsal, dostali jeden jeden dotaz, ale ten si rozvedeme až v příštím vysílání, protože je specifický a moc se netýkal tedy dnešního vysílání, ale je zajímavý. Jirko, díky moc za to, že si přijal dnes pozvání, že jsi se mnou vysílal a budu se těšit na další vysílání s tebou. Já moc. Určitě. <laughs> za váš čas, samozřejmě i za prostor. Zdravím všechny naše posluchače a doufám, že se jim ty pořady aspoň trošku líbí. I když nejsme úplně občas nabitý optimismem, tak přesto doufáme, že to samozřejmě optimisticky dopadne. Jo, takže žádný strachy, nějakým způsobem prostě tohleto budeme muset zvládnout jako celek, jako společnost. Ano. Tak přeju hezký večer. Tak díky Jirko a vy, vážení a milí posluchači, nenechte ujít zítřejší vysílání od 19. hodin, protože tam vám uh, budu uh, říkat o tom, jak se v Německu likviduje opozice a kam až ta likvidace sahá. Pěkný a příjemný, dobrý večer.